lidi, koukejte na tenhle nákup, co jsme si ho koupili si vlhku, tak to tady. Koukejte na to, když koukejte, co tady máme, koukejte, to je celé naše jídlo. A tady jsou právě dášky. A koukejte, kolik to jídla ten bolo. Já to A všechno tady se můj tak táta, musíte to dělat. máme nášek. A takhle to. Další dostávané trošku, Takže to jídlo poukládáme a samozřejmě. Tak chvilku počkejte, máme kolik tady toho máme, to je tady toho tak, nevím, tady toho má hodně moc. Povedz do videa. To je jedno už. No lidi, koukej na to jídlo, strašně táhli si Dobre. Dobre, však zavoláme si zajtra. Ešte blekne ten Pálkovi, že či je doma. Lebo s tým sa musím tiež dohodnúť. Tak lidi, my už budeme ukladať, tak ja to video končím a Dobre, vidíte. pozdrav Maroša. OK, čau. Tak a teraz toto jedlo ideme všetko poukladať. No tak niečo povedz. Áno, budeme všetko ukladať. Áno, tak No dobre, ty co chceš na to? Teraz- Povedz, či chceš cestovinu, aby sa to porád vytáhal. Keď ne, tak... no tak táto, tak mi spraví, tak by správ cestovinu. Takže, no, najmä Lukáš, ten bude tak. No, ty si to nesi. No tak ja vám potom řeknu, keď to bude všechno spraviť, tak čau.